jsem strašně rád, že jsme se tady mohli potkat při natáčení dalšího Houseboat Talku, mého dalšího povídání v Ostravě v U6, ještě večer před otevřením expozice tvé Nike, která se vrátila domů. Máš k tomu nějaký speciální pocit, sentiment? Nevím, co je zajímavější, jestli Nike nebo tady ten Nautilus. Nike mě baví víc. Lachty, že? Já si myslím lepší než ten motor. A reálný příběh, to je to, co se mi líbí. Něco pamatuji, no, no, na to. Panečku. No, tak je, já si myslím, že je to fajn, tak to víš, no, tak povstala tady v tom kraji, že? No, moment, povstala v tomhle kraji v jednom konkrétním panelovém domě. No tak tam to začalo, tam jenom žebra a takové ty menší drobnosti, jo. A pak já jsem dělal výstavbu investiční a fabrika chtěla, ať stavím halu na Ferropur, což bylo vybušné, ani kdo to nechtěl stavět, takže jsem to měl postavit s vlastními zaměstnanci po pracovní době. No a takže ta fabrika mi poskytla halu, starou halu, takže jsem to tam mohl skládat, jo? Což bylo fajn. Prosím tě k té výrobě, abychom se vrátili dneska v době velkých obchodů, hobby marketů a všeho. Koupil jsi někde desky a z těch desek si začal vyrábět loď? Trochu hůř. Ty jsi šel porazit strom? Já jsem vyhledal modřin, který rostl o samotě v Dětmarovicích. O samotě, aby měl pravidelná léta, jo, aby to nebylo ovlivněné. Samozřejmě se hnal povolení ke skácení, skácel, odvezl na pilu, nařezal na 8-metrové prkna, no a pak 2 roky sušil. Takže ty znáš strom, ty jsi vybral strom, ze kterého jsi postavil svůj vlastní loď. No. To byl modřín a ty jsi tady šáhl a řekl, ty budeš moje loď. To obepluj svět. Jo, tak nějak, no. Ne, fakt? No fakt. Nepřeháním. Však to tež, ty lišty, ty podelníky, to je všechno v jedné délce, to není nic slepovaného. Tenkrát si nekoupil prkna na garáž. Takže to je po celé délce, prostě souvislé. Všechno, jo. No a samozřejmě sehnal jsem vodovzdornou překližku, tak to byly velké problémy se vším teda. Nesehnal vlastně ani lepidlo epoxy budové nebo tak nějak, že? A nakonec na vršku, jako na ten vnější plášť, to je laminát, skelný laminát, tak to jsem měl štěstí, poněvadž vedle byla kovaná Karvina. A ti začali vyrábět příruby pro motocyklisty a také bytová jádra. A já jsem byl tenkrát v okresním výboru tělovýchovy, no a tak jsem se tam s nimi seznámil, tak ti mi vlastně poskytli skelný laminát a pryskyřici. No ale samozřejmě to byl jako technický vývoj tenkrát, jo, takže prostě ty deníky, psaní, teploty, vlhkost a takové ty hovadinky. No a celá řada jiných věcí se tak třeba dělala na Nike. Můžu třeba, teď už to můžu prozradit, jo. Já jsem v Lachyme, co jsem byl, tak dělali hmoty pro akumulátory. A to byly nikel-kadmiové akumulátory pro tanky. Ano. Jo, takže já jsem získal, to bylo tajné všechno, jo. Tak jsem měl nikel-kadmiové akumulátory 360 Ah, no ale teď jsem musel prostě deníky psát a jaká kapacita, kolik volt, jakou nabíjení, zase jako pro jejich výzkum, protože samozřejmě na té Nike to bylo jak v tom tanku, v tom terénu, že tam ty baterky dostali do těla, že? Já si myslím, že to je v dnešní době úplně jako nepředstavitelné, ne. Že i v dnešní době kutil vůbec netuší, za jakých podmínek ta Nike vznikala. No podívej se na to kování, každé to kování, každá ta část se musela udělat. Prostě to nešel a nekoupil. Třeba měl jsem nerezová lana, jo? Ale na nerezová lana, tak to jsem sehnal drát, z kterého se dělali síta v potravinářském průmyslu. V cívkách. A pak ten drát jsem zase sehnal jinou fabriku, která mi z toho upletla nerezová lana. Takže to není jen jako dovednost rukodělná, to je sociální síť, tam toho znát, tam vědět, tam se dohodnout, tam se domluvit. Jo. To je úžasné. A tenkrát všude s flaškou. No tehdy se žádná viska jen tak koupit nedala. Ne, vždycky ne, no tak, ne, už se dalo, myslím, koupit, džín se dal koupit. Vím, že flaška stala 200, jo, což bylo hodně peněz. No, jejdama ne. Prosím tě, tehdy třeba klidně plat byl 800 korun. No tak já jsem byl vyučený, takže já jsem měl vyšší plat, tak to bylo 800, po průmce nastupní plat byl 820, tak já už jsem dostal 900, jo.
No, to, no, to, za 200 láhev to je na jednou jo, no, tak to máš, to nemáš na týden. Ríšo, já tě mám spojené, mám s tebou spojené dvě věci a postupně se tím dostaneme. Ta první, o které se bavíme, Ríša je chlap, který všecko umí. A ty mi to ještě posouváš dál ty hranice. Umíš si postavit loď, postavil si sám barák, sám si založil firmu, aby začal stříhat svoje filmy, sám si vydáváš svoje knížky. Je nějaká práce, do které se ti nechce? Že třeba nerad vaříš, nebo že něco ne, nerad? Ne, já jsem od malička musel pracovat. Já jsem byl nejstarší, jo. Otec ten zahnul ve válce, teď jsem byl ještě potom, mamka měla očima, že tak zase další sestry a tak. A rozumíš, Bohumín to bylo pohraniční město, to byla hlavní třída, každý měl slípky, králíky a tak dále. Jo? A dnes tomu ani nebudeš věřit, tam jezdil cirkus. My jako kluci jsme chodili pomáhat stavět cirkus. Jo? Prostě taková ta činnost byla běžná. Já jsem chodil dvakrát týdně na pole, pač mámka koupila v dražbě pole, tím jsme se stali kulaky, jo, takže museli jsme oddávat kontingent do nemocnice. Na poli pracovala babička, já jsem musel každý den nanosit asi z 50 metrové vzdálenosti naplnit 3 sudy vody u skleníku, aby babička mohla jenom zalívat, jo, sbírat zeleninu a vozit na trh ve 4 hodiny ráno na trh. No ale vydělal jsem si třeba, dostal jsem kousek polička, pěstoval jsem jahody a vydělal jsem si peníze, že jsem si mohl koupit sportku s přehazovačkou, trojkolečko. A jo, to bylo velká, to ještě i za mě, mít kolo s přehazovačkou, to byla velká věc. Favoritka, jo, a ta stala ve vykladní skříně, ta stala 2000 korun, tak to jsem si tak chodil koukal a zase šel dále. Ty jsi i na této instalaci pracoval, kolem nás ještě chlapi dokončují práci, to je důležité říct, že opravdu až zítra se to tady bude otevírat, to je výjimečná věc, že tady jsme, ale ty jsi tady taky no, trošku, nemoc, pane Čoši, tady fakt, či respektive mu věk, jo. Tak já jsem postavil teda stěžně dvakrát, pojď pak potřebovali popojet jeřábem, tak jsem to zase zhodil a se postavil, natáhl všechny lana, plachty, namontoval jsem tam část vysílačky a vařič, jo, ale nic moc, to jako. Dobře. Tak si pojďme povídat, prosím tě, o tom příběhu tvé první cesty kolem světa. Milionkrát si to říkal, já to vím, já se za to omlouvám, ale stejně se tě, prosím tě, zeptám. Mě by to již zajímalo, kolik let si to musel plánovat. Když jenom 2 roky trvalo, než ti vyschnul ten nařezaný modřín, který jsi vybral. No, to šlo vlastně postupně, jo, paní, já jsem vlastně vodu od malička. Nakonec tady máš hodně, prostě v Bohumíně byli na hlavní třídě, byly rybníky, jo. Odra, Olše, Ostravice, velké rybníky. Takže prostě od malička jsem tíhnul k vodě. S závodním jachtingem jako takovým jsem začal pozdě, v 16. No. No ale závodil jsem, 10 let jsem závodil, měl jsem první výkonnostní třídu a prostě všechno možné. Teď jsem funkcionář v tělovýchově, což mělo velké výhody později, protože jsem viděl, jak to prostě všechno funguje, jak se můžeš obracet a organizovat něco. Jo. No a až když jsem prostě poznal všechny ty naše větší řeky a přehrady, jo, Lípno, Orava, tady není nic většího, že? Tak mi to přestalo jako stačit, jo. Ze suchozemské země, to je těžké. To je no, těžké. Právě, jo. Mezi tím jsem přijížděl řeky na kajacích a tak. No a tak jsem začal v Polsku, jo, protože to bylo nejblíže, tam nebyl problém jako dojet, to bylo na doložku do občanského průkazu. A vlastně tam jsem prostě jezdil, ale to zase bylo jenom takový jako cruising. Prostě zájem o vodu, vyplouvat na plavby. No a o těch Poláků jsem se vlastně dověděl, protože oni měli daleko více literatury a daleko větší, prostě ten, jak to byl námořní, na daleko větší, to ještě mají bal. No tak tam jsem se dověděl třeba o tom závodě přes Atlantik a tak různě. No a samozřejmě mezi tím tady to byla doba normalizace. Že? Takže, a já jsem byl označen jako organizátor pravicového hnutí na závodě a tak dále, takže já bych v podstatě do toho Polska neměl jet. No tak mi bylo jasné, že nemůžu vyjet jenom tak pro zabavu, že prostě to chce něco vyššího. No a jedinou možnost, jak vyplout na moře, jsem viděl, že prostě popluji další závod. Protože těch závodů já jsem dělal hodně, měl jsem první výkonnostní třídu a tak dále. No tak jsem si vybral závod, na který bych mohl startovat a také uspět. Že? No a to byl vlastně osamělý závod, teda závod osamělých mořeplavců přes Atlantik, poněvadž jednoduché podmínky. Anglie start, Amerika cíl. Já si to zjednoduším ještě, prosím tě, abych v tom měl.
mladý občan socialistické země, suchozemské, která nemá moře, no, nemá žádnou loď, ale no, rozhodne se, tak že... lodi jsme měli. No tak dobře, ale nemá svou loď, se kterou by mohl vyplout na otevřený oceán na cestu kolem světa, ale řekne si, jo, já se do takového závodu přihlásím a vyrazím. To je Ríša Konkolský, kterému je kolik let v tu dobu? 20, no řekněme, já jsem poprvé viděl moře, byl jsem 23 let. Ano. Jo, tak těch 21 let, no 22 let, po vojně. A v tomhle věku jsi řekl, já se přihlásím na závod solo kolem světa. No, no tak ještě ne. První jsem trochu jezdil na Baltu, asi ze 3 roky. A pak teda jsem si získal ty informace, tak jsem napsal Angličanům o pravidla, ti mi poslali pravidla, zjistil jsem, že je to možné, jo, že prostě ta nejmenší loď, kterou připustí na start, musí být 24 feetů, nebo stop, což je 7,40 m. Jo. No a já už jsem měl plány na menší plachetničku, na 6 metrů, abych to mohl tahat za autem. Tak jo. To maličko protáhnul, všechno přeprojektoval a tak dále. Samozřejmě jsem stavař, takže já nemám problém s projektováním vypočty, protože jsem projektoval stavby železo, beton, železo, a tak dále. To zapadá na konceptu, Richard Konkolský všechno umí. takže jsem to přepracoval, no, pak samozřejmě stavil, takže to je ta stavba. Ta stavba samotná byla 4 roky, ovšem řekněme s tou přípravou 6-7 let. Jo? Já si už představuji, kolik lidí v dnešní době, ale vůbec napříč věkem, dobře, tak ve 22 letech si řekne, já budu příštích 6 let pracovat na tom, abych si splnil svůj veliký sen. A to byl tvůj příběh. No, já jsem se na život díval tak, jak si normálně. Jo? Prostě vem to, že já jsem ve škole, protože jsem z toho kraje, kde prostě byla polsko-německá hranice, babička po našemu. Mamka se narodila v Polsku, pak to bylo Rusko, to zapomněla, česky se nenaučila, do toho přišel očím od Mělníku. A vůbec ten, takže u mě čeština, ruština, to byla štvera. No, jasné, jasné. To normálně. Ale v 8. třídě jsem dostal rozum, začal jsem se učit a šokoval, protože tenkrát byly závěrečné, tak teď se mluví o maturitách, to já nechápu. Tenkrát byly v 8. třída byly závěrečné zkoušky. No tak já jsem ty závěrečné zkoušky udělal na výborné, na jedničky, jo, s vyznamenáním. No a pak byl další paradox, protože původně jsem chtěl být lesníkem, miloval jsem přírodu, jo. Tam mě nevzali, protože to předcházející vysvětlení to moc neodpovídalo. No ale o čím mi říkám, víš, řemeslo to je zlaté dno. Tak jsem se přihlásil na zedníka. Jasná, no a teď s vyznamenáním jdeš na zedníka, kde jsou sami pětkaři a všichni ti, kteří se nedostali na žádnou jinou školu. Jasné, no. Jasné. No ale já už jsem viděl, že prostě půjdu dále, že budu študovat. Takže prostě tu stavařinu jsem si vybral jako takový ten. No a vem to ještě tak, takže už jsem byl cíle vědomý. Ano, to sakra. A v 19. jsem se ženil. To je další věc. A vy jste s Mirkou nádherný jako manželský pár. No tak. Jednou oženěný, na furt. To je přece no, tak, nádherný pojď se, příběh. Máme svoje problémy, dost velké též, jako každý jiný. No. Jako, jo, To je speciální téma, já si myslím vůbec. Ale chtěl jsi něco říct, neřekni to ještě. Ne. No tak pojď se, chci říct, tež už Mirka toho má dost. Jo. Což tež, já se jí úplně nedivím. Já tež ne, rozumíš. V podstatě ona očekává, že já už bych to všechno pustil k vodě, a jenom se věnovali jí, vraceli to, co ona dělala pro mě kdysi, že? Jasně. No ale to tak nejde, no, nemůžeš to prostě zatáhnout do roletu a podejít, že? A říct, že se tě to netýká, to rozumím. Když za tebou dneska někdo přijde a říká, pane Konkolský, já mám veliký sen, ale ono to nejde, tak to se asi jenom směješ, ne? No, tak to se směju, no tak podívej se, od samého počátku, když to vemeš, tak vlastně ty plavby na té Nike to povstalo v 70. letech. 71. 72. rok. To byla doba... V 70. byla tvoje první cesta kolem světa. V 72. jsem začal, jo? V 71. jsem dělal zkušební plavbu, nominační plavbu, to znamená Baltské moře, sever, Anglie a tak. A v tom 72. z jara jsme jeli na start do Anglie a dělal jsem závod přes Atlantik a pak pokračoval dále. Jo? A kdy se zvrátil? Jo, pro v 75. za 3 roky. To je úžasné. Já jsem se narodil v 73. To jsem byl na Galapagách. Dobré místo, to mám radost. To je dobré místo. No a tenkrát si vem toto, že vlastně v té době každý, to byla normalizace, každý prostě ztracel naděje. Prostě nikdo... To byla strašná
to byla deprese. Po 60. okupace, a to je přesně ta doba, kdy to nevypadalo, že to někdy skončí. A pokud se třeba zeptáš Milana Švihálka, jo, anebo tak Vrožina, ten je pryč už jako, ale Milana Švihálka, tak to byla prostě v doba, kdy tím, že já jsem tady dělal tu Nike, prostě jsem dával lidé takové jako naději. Prostě oni to nechtěli věřit, že prostě je to možné. No a prostě to byla taková naděje, že to jde. Když se chce, asi prostě jdeš za tím, že prostě můžeš přes všechny překážky udělat to, nějaké ty své sny. Ty jsi opravdu od toho velmi raného věku měl jasno v tom, že tu loď chceš postavit, že chceš vyrazit, no tu ne, loď si skutečně postavil. Řekněme to později, protože řekněme raný věk, vem to tak. Já jsem se těch 19, že už jsi říkal, že bys chtěl jezdit a v konto 23. roku jsi řekl, chci na tohle závod. To jsem dělal závodní činnost, jachty. Plachty, ano, stavil lodě, plachty závodil, mistrovství republiky, krajský přebor a tak dále, to jo. Jo? Ale ten námořní jachty vlastně až po základní vojenské službě, že? Tak tam. A poněvadž vlastně já jsem měl první výkonnosti 3-2 a tenkrát nebyla Dukla v armadě, takže minister národní obrany mi povolil startovat za mateřský klub. Jo, takže já jsem vlastně během té vojenské služby nevynechal jediný jachtářský závod. To byl týkaný opušťák. A těch závodů bylo tolik, že vlastně jsem říkal, no jo, tak už to všechno tady znám, co si většího, další, že? Další skok. Že? Prosím tě, je pravda, že jsi trpěl mořskou nemocí? Jo, to víš, že jo. Ty jsi fakt začátky těch plaveb prostě problém celé. No, já jsem na těch prvních plavbách byl s Mirkou. A my jsme prostě byli tak trochu opozit. Ona vydržela zpočátku a pak, jak to chytla, tak prostě to drželo. A já zase jsem to chytnul hned, ale byl jsem schopen se z toho dostat ven. No ale a to je, to jsou příhody. No tak řekni se s nějakou příhodou. No tak můžu ti říct asi tak nějak, že z armády jsem si donesl ten protichemický oblek, no, celý. A říkám, tak jel jsem teď na plavbu z Poláky, a říkám, tom nemůžu promoknout. Ustřihnul jsem kapuci, dal jsem si ten rybářský klobouk, ruční kolem krku, říkám, to může. No a byla to první plavba, ten kapitán byl neskušený, takže nám jako novomanželům, oběma byli jsme s Mirkou, dali prostor v přídi, kde to samozřejmě nejvíc lítá. No a teď jsme vypluli, ten kapitán to přehrál, měli jsme hodně plachet, vítr se do nás opřel, ta loď byla nakloněna, nemohli jsme nic dělat, protože v tom ústí, Svinoústí bylo plno ježků protitankových a mělčin a tak dále, tak jsme prostě v tom naklonu se dostali ven a ten kapitán mě poslal, ať sklidím kotvu z přední paluby. Tak jsem šel na přední palubu sklidit kotvu, že? A teď pokaždé, jak jsem tu kotvu tak jako vytahoval, přišla vlna, buch, už to bylo zpátky, že? A ta voda šla. A já jsem byl jak golem, jo, pan, ta voda, toto, a tady se prostě, se mi dělali boule, a ta voda a se... A samozřejmě byl těžší a těžší. No to víš, jo, to prostě to bylo to. No ale všechno jsme udělali, všechno jsme prostě dali dohromady, spustili plachty, zarefovali, no a teďko já už jsem šel zpátky, mezi tím Mirka odolávala, no ale všichni blinkali ostatně, jo. Tak poslali Mirku, ať zastaví ventil na vyfukové rouře u motoru, ať voda nedostane do motoru. Tak ona šla dolů, zastavila ventil a samozřejmě ty vypary, motor, diesel. Takže prostě jak vyběhla, tak tu šabli hodila přímo na mě. Jo. No a já jsem měl druhý kolega, vzal vědro vody, hodil to na mě. A bylo. No a skončilo to teda tak, že v Ústce Mirka říkal, že už jede domů. Jo, já jsem jako se oklepal. Ona zpočátku byla ráda, viděla, jak jsem zelený a bledý a blíu a tak dále. Já jsem říkal, tak to je konec, fajn, už zůstane domů. No a pustce říká, no tak jdem, jedu domů, jedem domů. Že? Nevím, že ona si myslela, že jedem, že já jsem si myslel, že jede. Ano, ano. Já jsme jako šli na nádraží, že se podíváme, v kolik jede vlak a koupíme tu jízdenku. No ale co to jsme se zastavili do kavarny a tam měli šlehačku, prostě bytou smetanku s jahodami a tak dále. Tak jsme si to dali, no a tím pádem jsme se vrátili zpátky a pokračovali jsme v cestě. A v Americe si zůstal kdy? Protože tahle ta cesta, ta byla ještě normálně oficiálně. Ty jsi tak velmi dobře lavíroval mezi tím, co se smí a co se nesmí. Odkládal jsi postupně ty hranice, kdy se musíš vrátit tam, pokud vím? No, já jsem byl tak. Já jsem třeba jel na ten závod přes Atlantik, ale byl jsem připravený na cestu kolem světa. Jo? To se mi podařilo získat, udělal jsem cestu kolem světa, což byl velký úspěch a startoval jsem v dalším solo závodě přes Atlantik na Nike. Ano. Jo?
A uspěl jsem, až bylo 125 lodí, a jsem skončil druhý na handicap. To byl ohromný úspěch. Jo? Zpátky jsem se vracel s kolegou, a to jsme jeli až na Newfoundland nahoru a přes Atlantik a tak dále. A bylo mi jasné, že prostě Nike nestačí, tak jsem ji odstavil, zajistil jsem novou loď. Jo? A zase na té novou lodi. Nominační plavby, zkušební plavby, pak jsem měl soutěž v celé republice pro mládež a vybral jsem 9 děcek a udělali jsme plavbu kolem Baltského moře. Pak jsem byl s posádkou závod z Anglie do, přes Kapské město do Austrálie, západní Austrálie, vraceli jsme se přes Rudé moře až do Cherbourgu, přes Středozemí. Já jsem startoval v dalším závodě přes Atlantik, v třetím. To je úžasné, ty jsi vnímal zeměkouli jako jeden prostor dávno předtím, než začala globalizace. Pro tebe nic nebylo daleko, prostě ne, to naopak spojovalo ty kontinenty. Ne, jak že by to jednou objedeš kolem dokola, tak zjistíš, že to je malé. To je pravda. No. Já jsem to jednou obletěl, když jsem poprvé absolvoval cestu kolem světa, že jsem fakt jel dokola tím letadlem, tak jsem ten svět začal chápat úplně jinak. Úplně jiný pohled. Jakmile člověk tam vyrazí a odtud se vrátí, tak je najednou všechno jinak. Jedeš a tady změníš datum najednou, jo? Nebo najdeš extra den, jo? Ano, to je přesně ono. Ne, to, no a potom jsem měl ještě teda vlastně z před Atlantik jsme se vraceli s Mirkou a s Ryšou v tom 80. roce, že? A já jsem vlastně v těch Spojených státech byl víceméně spoluzakladatelem toho závodu kolem světa. Já jsem slíbil trofeje, že? Samozřejmě závod kolem světa ve žlutých 40 je úplně něco jiného než závod na Atlantiku, jo? Takže tu loď jsem musel předělat. Takže na té lodi jsem pracoval 2 roky. No ale já jsem valčil o povolení k plavbám od samého počátku. Abych vyplul na Ostar v tom 72. roce, tak já jsem valčil 4 roky z Prahu. To je dneska nepředstavitelné. Mi zabralo více práce se na to povolení, než postavit tuniké. V 76. přestože jsem prostě dostal mistra sportu a měl jsem přislíbenou účast nebo povolení k účasti, tak nakonec zase musel napsat dopis prezidentu, abych vystartoval v 76. Jo? Prezident pomohl. Asi jo, asi někomu zatele... No najednou to někde nějak šlo. No to jako ty ledy pukly, jo? No ale pukly ledy, ale ta závist a ta bariéra se znásobila. Takže... Jasně, my nesmíme nikam, my jsme rádi, že vůbec nějak přištípkaříme a podívejte se konkolští, jak si jezdí, jak si cestují. Takže to se táhlo prostě, to se stupňovalo. Jo? A faktem je to, že vím, protože měl jsem tam kamoše, že komise na mořní jachtingu se dopředu rozhodla, že už mi nepovolí žádnou plavbu na moři. Jo? Můžu si teda dovolit hypotézu, co tě vlastně nejvíc vyhnalo? Lidská závist, komunistické zřízení nebo touha žít v Americe? Ne, pojď se. Rozhodně ne komunistické zřízení. Já vem to tak, že já jsem byl ohromnou podporu v okresu, v kraji, nemůžu naříkat. Absolutně ne. Faktem je to, že tenkrát existoval takzvaný demokratický centralismus. Že si musel jet od spodu. Že si musel jet povolení oddílu, okresu, kraje, jachetního svazu, krajského svazu, okresního výboru tělovýchovy, ROH, ještě. To je ta pohádka o Kohoutkovi a slepičce. A to vlastně šlo nahoru do Prahy a ta Praha, nebo to ústředí, mělo rozhodnout, která akce je nejlíp podporovaná, která by se měla zorganizovat nebo povolit. Jenomže ta Praha se vždycky rozhodla podle sebe. Takže mohl jsem mít jakékoliv zázemí, tak prostě to se nebralo v úvahu. Jo? Takže to byl ten největší problém. A pokud se podíváš na zřízení, podívej se. Můj otec toho zastřelili vojáci Wehrmachtu, když měl 30. A když vemu jeho věk, 30 let, a k tomu dodám můj věk, tak v tomto území, kde já bydlím, bylo 9 různých režimů. No jejde. Jo? Takže vlastně a lidé žili, měli se rádi, dělali něco. To prostě ty se musíš přizpůsobit, ale musíš zůstat člověkem. Jo? S těmi lidskými vlastnostmi. A to, že na něco nadáváš, nebo jo? Život je dál. Kdo ví, za jaký režim bude mít za půl roku nebo za rok. Doufám, že lepší. Pojďme zpátky k tomu, co tě vyhnalo. V podstatě asi tak nějak. Já vždycky jsem válčil o to, abych mohl vyjet. A samozřejmě někdy to trvalo roky. A nikdy jsem prostě se nevzdával, vždycky jsem říkal, jo, to nějak skončí, že? No a loď jsem přichystal na závod. Příprava té lodě trvala 2 roky. A po tu dobu jsem prostě pracoval, jezdil do Polska. Nebylo to jednoduché, protože tam bylo stanné právo.
Jo, já jsem třeba vyjel a 6 měsíců jsem se nemohl vrátit zpátky. Potom jsem jel a musel jsem si dát sud, 200 litrový sud s benzinem a jídlo na celou cestu tam pobyt a zpátky. Jo. Takže to nebyla jednoduchá doba. No a teď jsem slíbil třeba těm organizátorům trofeje, protože jsem byl spoluorganizátorem toho závodu. No a Praha se rozhodla, že mi nepovolí start. No tak jsem prostě do poslední chvíle valčilo povolení. A když už to prostě nešlo, no tak jsme prostě odjeli. Jo. Nepočítali jsme s tím, že prostě tady se něco prostě stane nebo něco, no ale nakonec tady a vlastně já jsem startoval v závodě, místo Mirka zůstala v Spojených státech, že? No a tady proběhl soud a odsoudil mi na 11 let, už jsme se nevraceli, že? Takže bodej do basy, že? A teď se to táhlo, já jsem vlastně poprvé mohl přijet až v roce 2000. A to si přijel a ještě pořád platil tvůj rozsudek? Že by byl jako paradox, že by tě vlastně posadatové revoluci na hranicích zavřeli. Ne, no tak, ten paradox, celý život je, můj život je paradox, jo. Vím to tak, že byl jsem odsouzený na 11 let, jo, a já jsem se teda jenom dotázal, zda je to pravda. Poněž tak, začalo to tím, že začal soudit okresní soud. Ano. Ustanovili mi obhajce, všechno to fajn. To v době tuhého komunismu. Když já jsem prostě, prostě v tom 82. roce, jak jsme odjeli na závod. Jo? Protože já jsem hned dal zprávu, že jsem prostě vyjel a uvidím, co jedu na závod v každém případě. Jo? Jenom technický vstup, to mě bylo 9 let a můj tatínek mi vyprávěl o úžasném hrdiném kapitánovi Konkolském a dívali jsme se na obrázky, že můj táta byl vodák, obrovský nadšen, miloval vodu, řeku, moře, všechno. Takže znám tyhle ty příběhy z dětství. To je. No a vystartoval jsem, že a mezi tím začal soud. A já jsem se o tom dověděl přes Mirku, protože prostě jsem adresu naši měli pořád, to nebyl problém. A Mirka prostě poslala doklady, které vyvratili ty obžaloby okresního soudu. Načež to okresní soud uzavřel, převzal to krajský soud, udělal neveřejné přeličení a už se s tam nikdo nebavil. A natvrdo 11 let. Dostal jsem 11 let. Jak když jsem se to dověděl, tak jsem se dotazal soudu, zda je to pravda. Oni neodpověděli, ale vzali to jako odvolání, šlo to na ústřední soud a ústřední soud pověřil stejný soud k novému prověření, ten to znovu prověřil a místo 11 let jsem dostal 10,5. No. A tím pádem jsem se už nemohl odvolávat. Jasná věc. No? Jasná takže věc. Prostě tím to skončilo pro nás a zůstali jsme venku. Že? Udělám skok v čase, rok 2000, revoluce. Prezident Havel dal amnestii dvakrát po dvou letech, takže ten můj trest se snížil na 6,5, ale pořád tady byl. A to je pořád hodně. To je dost, no. A krajský soud, který viděl, co to byla za opičárna, zrušil rozsudek. No, ano. Ale generální prokurátor zažaloval krajský soud, že udělal něco v můj prospěch. A teď já jsem byl přivolávan jako svědek. No a to se táhlo dalších několik let. A to si pořád ještě žil ve státech. Ve státech jsem byl 33 let, v podstatě jsme byli, jo. Takže, no a pak se to najednou nějak vyšetřilo, nebo prostě skončilo, já nevím jak, já jsem byl mimo. No a tak jsem se dotázal toho soudu, za ten jejich rozsudek o zrušení nabyl právní moci. Oni mi řekli ano. Jo. Tak jsem si vzal, nechal jsem si prostě vypis trestního rejstříku, tam nic nebylo. Ano. No ale mezi tím jsme se prostě rozhodli, kde si žít, protože nikdo nevěděl, co se zbyt, tak jsme požádali o americké občanství. Ano. A to občanství, to trvá 7 let, jsme dostali, nevím, po 10 letech jsme dostali občanství. V kterém roce to bylo? 92, ano. 93, jo. No a tak já jsem přijel na americký pas. No a nic se nedělo, tak bylo fajn. No ale jak byla revoluce tady sametová, tak jsme dostali potvrzení o občanství, o rodných číslech a tak dále a byly nám vystavené české pasy. Dvojí občanství. No nebyl průšvih, to jako mohlo být, no totiž to je paradox, to samé paradox, jo. To jsem pochopil až později, jo. Oni sami nevěděli, ty úředníci, co dělají. To je vůbec takové pěkné. Richard Kongovský říká, úředníci nevěděli, co dělají. Nechci se dotknout úředníků, ale myslím, že i oni sami řeknou, že mají ve svém stavu dostatek takových. Jo, to zajistě. Problém byl v tom, že když, to se stavilo později, když jsi získal cizí občanství před rokem 92, tak si mohl mít dvojí občanství. Ano. Jestli si občanství získal cizí po roce 92,
tak automaticky ztrácíš české občanství. Ano. Jo? Ano. To byl prostě takový zákon. Takže my jsme požádali o americké občanství, ale ten proces jel, mezi tím tady se prostě něco stalo, dostali jsme české občanství, pak teda jsme dostali americké občanství a po 10 letech, když jsem žádal o prodloužení pasu, jsme se dověděli, že nemáme české občanství. Úžasný příběh. Jo? Úžasný příběh. No a teď se nedalo nic dělat, to se diví, já jsem teda byl ochotný tady všechno možné dělat, ale rozumíš, to záleží, jestli v té době, kdy máš, ztratíš občanství, je nějaká mezinárodní válka. Jasně, co to všechno znamená, co to dělá, to je chuchvalec obrovský. To je šílené, jo. No takže vlastně v našem případě až, já jsem napsal dopis prezidentu, chtěl jsem vědět, já jsem prostě jsem Čech, dělal. No a paradox je, největší paradox je v tom, ten, že když jsme tam skončili a požádal bych o občanství americké, tak jsme mohli mít dvoji. Ano. Ale poněvadž já jsem chtěl, aby všechny rekordy šly na vrub Česka, tak jsme schválně nežádali o cizí občanství, aby ty rekordy šly na vrub Československa nebo Česka. Uh-huh. No a až jsem skončil sportovní činnost, tak teprve potom jsme požádali o cizí občanství. Ano. Takže kdybych požádal hned, tak rekordy by šly na vrub Ameriky, ale byl bych měl dvojí občanství. Jo? No, v podstatě až nový občanský zákon, který je platný od 1.1.2015, nám to občanství vrátil. To je takže jsme se mohli vrátit. Dobře. Jak se žije v Americe? Nepoliticky, klidně jen subjektivní jednu větu. Amerika je lepší nebo jinak? Ne, Amerika je velká země, kde jeden člověk neznamená nic. Prostě to je, jak bych řekl, canon footer, jak to říkali. Jo. A my jsme nedostali žádnou pomoc, ale teď jsme nežadali. Jo. A faktem je to, že kdybychom třeba kydali hnůj na režim, na systém a že by to někdo využil politicky, bychom třeba byli na tom líp nebo něco. Ovšem zase je to proti meserství a svědomí a všem. Takže prostě ten život byl tvrdý a doslova jsme tam dřeli od rana do noci. Celých těch 33 let. Za celou dobu jsme měli dovolenou, jsme byli čtyřikrát jsme byli na lyžích na 4 dny, to bylo všechno. Máš nějakou větu, co říkáš tady v naší zemi lidem, co nadávají na to, jak se tady strašně špatně žije? Nemám nic, protože já bych každého vyhodil ven, a to neskusit. Já když si chodili na vander, jo, a jdou a zkusí. Jo. Ne, já ne, že bych naříkal, jo, ale taková je realita. Jo? Jo, jo. Tak samo já nenaříkám ani na ten minulý režim, ani na tento režim. Já prostě pokud něco říkám, tak to je holý fakt, jo? Prostě, který můžu dokázat nějakým důkazem. No, ale já beru života jak jde. Já jsem na začátku říkal, že mám dvě věci s tebou spojené. Jedna je Ríša Konkolský všechno umí a druhá je Ríša Konkolský se nikdy ničeho nebojí. Je něco, čeho se bojíš? Čeho se někdy bál o své blízké nebo nějaké nemoci? Jo, máš, rozumíš, máš svědomí, takže řekněme, Mirka je teď slepá, jo, nebo teda nevidí pořádně, že? A kdyby se mi něco stalo, tak je co dál, jo? To samé třeba zase, ona se třeba bála, tak chlapi jsou chlapi a ženy jsou, zase to berou jinak, jo? Samozřejmě, že jak když jsem vystartoval v závodě kolem světa, jak jsme odešli v tom 82. roce, ona zůstala v Americe, jak kdyby se mi něco stalo, což se mohlo stát, protože v každém tom závodě kdo si zahyne a několik lodí se potopí, jo? Takže ona by byla v daleko horší prekérní situaci, že? Takže to máš takové vyčitky svědomí a prostě snaží se nějak to prostě vybalancovat. Máš jedna věc je prostě reprezentace, sport, úspěchy, druhá věc je rodina, že? Takže jinak, no bojím se, no. Musím ti říct, že nebál jsem se, když jsem byl poprvé, ale byl jsem mladý, rozumíš, nesmrtelný. Teď jsem to chtěl říct, že je člověk nesmrtelný. Nesmrtelný. A jedeš, jo, nic tě to. A potom dostaneš jednou zaprat, po druhé zaprat, po třetí, že? A začneš prostě mít ten respekt k té přírodě, že? Takže samozřejmě já dnes, když jsem projel, já nevím, kolem toho hornu několikrát až v roce 40 a prostě měl nějaké sračky s loďmi a žraloci a veleryby a tak dále, ledovce, takže rozumíš, ten respekt mám stále větší, jo? Takže
strach, možná ne takový strach, že by mě to zabránilo, že by mi to zabránilo v činnosti, jo. No ale rozhodně by mě mrazilo. A pravděpodobně bych se daleko více a lépe připravoval, jo, na cokoliv, že. Ríšo, já ti mnohokrát děkuji. Děkuji. Dík. Buzdra. Ty i Mirka. Budeš mít knížku, napíšeš knihu, životopis, jednu knížku, kde to bude jedno všechno pohromadě? Dělám na to.